Tak jako, jo, pěkně hamťavá je. A hudba bude hrát taky, nebo dneska zpíváme? Jsem si musela ještě šťouchnout jednou. Když už nic jiného, tak aspoň se mi ulevilo. Budu teďka volná na další písničku. Ne, to nebude. Ne, to nebude. Military totiž je perfektní písnička, kterou mám pro vás nachystanou skoro naposled. To je předposlední písnička. Takže Military teď nebude. Dvojka. No, hele, my máme i dvojku. Já jsem vám chtěla něco říct a oni mě to zapsali z pusy. Řekni něco podobného. Řeknu něco podobného. To je Peťa, to je Pavla, to je Verča, to je Denis a já jsem Dagi. Ahoj. To bylo dobrý teďka. No dobře, tak jo, moc to nepřehánějte zase, aby mi to nestouplo do hlavy. My jdeme teďka tancovat dvojku, takže s dobrým názvem písnička číslo 2. Písnička číslo 2? Ještě než to pustíme, kolik máme hodin? Aby jsme nebyli zas moc napřed. Nemáme někdo hodinky? Za 10 minut bude 6? Za 10 minut bude 6? Počkejte. A my už máme jenom 10 minut? Ježko, vy oča, že mi to neřeknete. Honem. No rychle, dívej, kolik já tady mám princezen, to já musím si vzít ještě na tancování. No to by teda nešlo.